Sprchové kouty v bazénech jsou velice exponovaným místem, které je třeba důkladně čistit. Vyskytují se tam nečistoty, které nelze odstranit v jednom kroku, proto je nutné použít kombinovaný dvoufázový způsob čištění. První fází je odstranění mastných nečistot, zbytků mídel, krémů a podobně. Toto se provádí pomocí prostředku Klímen 640 v koncentraci 1 až 2 % na podlahy nebo Klímen 631 ve formě pěny na svislé plochy. Na menší plochy lze použít gelový přípravek Crystal Pine Sanan. Všechny tyto prostředky plochy čistí, bělí i dezinfikují, měly by se proto nechat působit zhruba 30 minut. Po vyčištění a dokonalém opláchnutí následuje druhá, kyselá fáze. Minerální sedimenty a vodní kámen se odstraňují prostředkem Klímen 450 v koncentraci 10 až 25% pro silné znečištění, na čištění kovových součástí Klímen 451 v koncentraci 10 až 30%. Pro ruční čištění umyvadel, vodovodních baterií a skel sprchových koutů je vhodný neředěný Klímen 410. V případě silného znečištění nebo dlouhodobě zanedbaného čištění počítejte s tím, že než se dopracujete k dokonalému stavu, budete tento cyklus muset několikrát opakovat. Pravidelným a správným používáním profesionálních čistících prostředků Klímen udržíte všechna zákoutí a doplňky sprch a umýváren v dokonalé čistotě.